Poslouchejte pohádku o tom, co se stalo v zemi tak malé, že by jí za noci přiletěl hlas pasáčkovi flétny. Ale musela by to být noc tichá a pasáček, aby pískl hodně. Která panenka třeba nesmělá, která panenka by si myslela, že zůstane stát, sama v koutě stát. Ať pradlenka, anebo hraběnka, Marion, či jenom Madlenka, každá se chce vdát, aspoň jednou vdát. Naše princeznička zdědila po tatínkovi vladařské řemeslo a popravdě nevěděla, co si s ním počít. Byla outlá, trůn široký, ať se vrtěla, jak vrtěla, rozhazovala sukně vpravo, vlevo, pořád na něm bylo místa dost. Snad kdyby na trůně neseděla sama, vládlo by se líp? Ano, židle je to veliká, vejdou se i dva. Teď to začne. Chci ženicha! Šašku! První dvořané, chci ženicha! Fůru ženichů! Vyberu si! A jaký ženich by to měl být, princezno Radko? Jako kytka. Jako... Šašku, tak jaký by měl být? Musí být jako kytka, jako džbánek malovaný, určitě ne třasořitka, chlapík bez bázně a hany. Oči jako chrpy modré, vysoký a ramenatý, v pase nitka, srdce dobré, rozum nesmí mít zvaty. Mocný a bohatý, v zlatě chodí popaty. Každý v zemi třese se, princ když kolem nese se. A najde se takový ležení. Jak by ne, sama jste jako kvítek, princezničko. A čím my si budeme lépe stát, princeznu, tím vzácnějšího ptáčka polapíme. Ano. Ovšem... Není zač bychom pozlatili kopule. Ne. Zlatí je slunko, ale ští déšť. Nakoupili šperky. Nové nemám, ani nepamatuju. Jedině kdybychom zvýšili daně. To se ví. A po daní aspoň budou rádi, že mají princeznu k světu. Pokud jde o vojsko, váš pan tatínek si na gardu moc nepotrpěl. Vojáku, kolik máme mužstva, vojáku? Tak to je já, Venca, já, Francek, 5, 7, 8, vejdeme se na žebřiňák jasnosti. A mušket? Co jich složíme na kozlík? A uniformy? Ale jasnosti, jako byste nevěděl, co komu ušila žena, mě upletla šňůry na čepici. S takovou sem ovšem prince jako malovaný džbánek nedostaneme. Tak s tím něco udělej, první dvořané. Koně! Koně. Muže. Muže. Obrok v letu. Obrok v letu. Ať je naše garda k světu. Ať je naše garda k světu. A ještě krejčího, voják. Což o to jeden šikovný krejčí, Ondra se jmenoval, v tom čase vážil cestu domů. Co jen v dalekém městě navlékl jehel, zašmodrchal nití a nakolíbal dětiček pana mistra, než se naučil řemeslu. Teď už uměl stáčet zlaté porty, střihnout na knížecí šaty, spíchnout gatě, kacabajky a záplaty našíval takové, jako by se šaty s nimi rovnou narodili. Po tovarišské zkoušce dal městu vale a zamířil do rodných hor. Za krejcárek, za kus síra, spravím šaty, samá díra. A kdo nemá, co by podal, u toho bych noc lehoval. Na halenu samá kvítka, vyšije má režná nitka. Doma, vždyť já už jsem doma. Za cestou se vyhoupla,
naše stráň a chalupa. Moje chalupa. Ale ze všeho nejdřív poseču pěšinu, ať ke mně dobří lidé najdou cestu. Už jsem schodil skoro všecky cesty království. Kamením dlážděné, pískem sypané i sečené boty jsem prošoupal, ale krejčího ne a ne natrefit. A hele, hele, kdo pak to tu na zápraží vyspává? Na vojáka je starý, jehly nitky nikde nevidím a neverbujem. No, ale zeptat se můžem. Hej, hej, dětku, vstávej, povídám. Co do mě šťoucháš? Postavo nádherná. Krejčího potřebuju. Nevíš o nějakém? Prvního, kterého uvidím, zverbuju. Parno je. A já bych se kvůli němu dloukl po kraji, aspoň voda kdyby byla. Jen si načepuj u studny. Ale to jo, to já si načepuju. A já zatím vnučku Aničku Ptáčka Bystrého pošlu k Ondrovi, že tu pro něho není zdrávo. Ať zmizí v lese, než bude lepší povětří. Vodu tady máte jako víno. Musím si to pamatovat. Jak se jmenuješ? Hamerník, Jakub Hamerník. A co ten krejčí, a? Že my tu v okolí máme nějakého, ani nevím. Nevíš? A co to krejčovské zpívání z domku na stráni, ha? Malenu, pěkná kvítka, vyšije má ryžná nitka. A tvoje čerstvé záplaty na gatích, pěknější než gatě sami, ha? Až najdu ženičku veselou pěnku. Málem bych zapomněl, on je tu teprve nedávno nastěhovaný. A tak mě napadlo, vodu piješ jako kůň, co pak se to sluší? Zajdi do světnice, jestli ti voda chutnala, což teprve naše vínko. Však on mi krejčí neuteče. A tak bylo staříkovo vzkázání u Ondry dřív, než náš verbíř dopil džbán. A že to víno nebylo jak voda, rozpálilo verbíře tolik, že se začal naparovat vojenskou slávou a zpívat rozpustilé písničky. Dost času, aby krejčí Ondra čerstvým krokem zmizel v lese. Táta mi vždycky říkal, Ondro, drž se jehly a nitky. O vojně nepovídal nic. Toho čoudu za kanóny, běhat se musí dopředu i zpátky. Je? Je. Co to tu tančí? Bludička? Nebo rusalka? Jaký má lehký krok? A šaty jako mlhu ráno nad lučinou? Počkej. Paži nějakou strašila, já se bojím. Neutíkej. No co to? Kejdu za domů a tanči. Ale on mě nepustí. Ty ho nepustíš, ani nespíš. Skoku pár a úsměv v tanci. V bažině je tma jak v ranci. A jaký bude mládenec? Ani za nic. Říkal jsem, že ji na tu práci nemáme brát. Je to luční víla. Ty si vždycky myslíš, že se tancuje jen, aby kytky kvetly. Tak neutíkej, křoví tě chytá. Vidíš, utíkáš přede mnou jako před strašidlem, až tě lapila větev. Šaty máš celé potrhané. Před strašidlem bych neutíkala. Ne, že ty sama si... Co pak, vypadám jako strašidlo? Ne, to ne. Poslouchej, a co pak tu vlastně na bažinách děláš? Já jsem tu jen na záskok. Bludička Sasanka se minulý týden zamilovala do chasníka, co ho měla utopit. A je.
A odešla s ním do vsi. Byl jako malovaný. A tebe znám, si krejčí Ondra. Nedávno si síkl cestičku k chalupě. Každé ráno tančím kousek od tvých okýnek na stráni. Ty? Ty jsi ten bílý hedvábný vánek, co se na úsvitě točí u lesa? A jak pak ti říkají? Jsem luční víl, rosička bílá. Když tančím lučinou, květy se rozvinou. Jarnou se posac, nechčí než rosac, jak v kytce včelička, tančí si rosička. Ráno skáču po lučině, volám jitro přijdi k nám. Než se slunce rosou spije, kytkám oči otvírám. Rosičko, tak já jsem tě vylekal, šaty jsi kvůli mě potrhal. Ale podívej, mám sebou špulku nití i jehlu, ještě že se moje řemeslo vejde do kapsy. Ukaž, sukničku ti zašiju, ani nebudeš vědět, že byla někdy roztržená. Vidíte to? Víla sedí a ten, kdo ví, odkud jí cípy se šívá, a ona po něm jen modrým okem kouká. Jestli to tak půjde dál, dnes bude nám v lese jediná rusalka. Tak a hotovo. Je, na sukni ani škrábínek, pěkná jako dřív. No vidíš. Ale co se to tu kolem nás stavuje za postavy? Nic se neboj. To jsou strašidla. Ale fuj. Andro, spíchni mi taky oblečení. Podívej, tuhle ten rys mám přes měsíc. A pravý rukáv mi visí na nitce už 10 let. Jedeš ode mne? Smrdíš bažinou a puškvorcem. Přece nemůžu vonět kytkama, když jsem bažina. Dej ze mě to hnát tu dolů. Lidi to do černoty tahá. To se tedy mýlíš. A to jsou blodičky. Já bažiny jedině opatruju. Zapaluju močálový světýlka, koukám, aby se v bažině dostatečně bublalo. A co ještě, no? Co si, Ondro, nemyslíš, že bych se svou figurou někoho svedl do bazin? No to asi těžko. Ondro, vylátej ho. On už je 5 let nastydlý, jak mu fouká do šatu. A tak dobře. Ale žádný strach, jako když vyšívá, to nemusí být. Mně stačí cik-cak, jen když to drží pohromadě. Já ti dám cik-cak, jsem krejčí, ne dráteník. Tak, ještě zapošít a hotovo. Je, já jsem fešák. A co my? No tak pojďte. A zatímco Ondra šije, verbíř pořád vínko pije. Nakonec ho zmohlo, že drahnou dobu neuměl ani pravá, levá. Ale jen se postavil na nohy, hned věděl, proč ho sem přinesli. A že měl kuráže zrovna na rozdávání, když nenašel Ondru doma. Pustil se za ním rovnou do strašidlového lesa. Tady je. Všelijakým ulejvákům, co létají po lese v prostěradle vojenské službě, se vyhýbají sloužit. To jo. Ale své princezně ne. A mám tě. Pust mě. To víš, od teďka jsi zverbovaný a začený pro dezerci, abys věděl. Co si to dovoluješ?
Na našeho kamaráda. Co ty si zač? Na robotě nejsi? Na vojně taky ne? Jsem bažiňák. Všech močálů pán. Ošklíváči jeden. Sahej na mě! A vy taky ne? A to my zasáhneme. Já jsem verbír, víte-li to? On je verbír, víte-li to? Jestli se nevrátím, přijde vojsko a rozseká to tu na cimpr campr. Bu. A pryč. A to tedy radši pryč. Poslouchej dobře. Jestli tě víte, ještě někdy zavane k Ondrově chalupě, potkáš se se mnou a budu zlý. Děkuju vám. Nikdy jsem nevěřil náhodná strašidla. Já vám za to spíchnu docela něco nového. No, ale z čeho? A hele, tuhle na větvi se chytil kousíček plátínka z mého roucha. Tu máš, našiješ z něho oblečení habaděj. No, tak pěkně děkuju. Přijdeme si ode dneška za 7 dní. A ty, Rosičko, přijdeš? Přijdeš? Jsem v chalupce pořád sám, jak ta jehla bez nitky. Zatímco Ondra pilně šije, strašidelná roucha, na zámku se dějí věci. Garda rázuje po nádvoří. Selští koníci zvyklí rozvážnému kroku v brázdě se učí cval a klus. Všude jde jedna řeč, že ženiši jsou na cestě. Naše princezna Radka se točí před křišťálovými zrcadly a žádné šaty nejsou dost dobré, žádný diamant dost třpitivý. Ale co je krejčímu Ondrovi do starostí královského dvora, když jenom Rosička mu tančí v srdci? Ledva zapošil poslední steh, 7 dní je pryč. Nikde nikdo, jen černé šlápoty kolem chalupy. Hej, bažiňáku, kdo si myslí, že po tobě umije zápraží, co? No proto, ještě že umíš špínu odčarovat. Rosičko. Ondro. A co já? No, abys mě nepřehlíd. Tyhle mládenci jen vidí výlí sukničku, hned zapomenou na kamaráda. Jak bych mohl, bažiňáku? Nebýt tebe jim dneska vojenský chlebíček, taková služba se nezapomíná. A nové oblečení si nám ušil? Ušil. Měl si pravdu, z toho klucku jako kapesníček jsem vám našil roucha, že je neroztrháte 100 let? Je, to je krása. A to s vyšívaným levováním, to je moje. Tvoje. Já ovšem, Honzíčku, nemůžu nechat jenom tak. Rosičko, jak je to kouzlo, no, víš, tedy myslím. Vzdálená anebo blízká, bílá nitko mě se stýská, jako z jara listí stromu, režná nitko, vrať se domů. Tohle jsem myslel, přesně tohle. Poslouchal jsi dobře, Ondro? Ano. Až budeš potřebovat. Vezmi svou špůlku režné nitě, pěkně ji válej po dlani a jestli v tu chvíli pomyslíš na někoho, komu od teďka jediný z těch nešatech vyšiješ, nitka se vrátí ke své špůlce. Toho, kdo ji má na sobě, ať chce nebo nechce, ti přinese. Vzdálená anebo blízká, bílá nitko mě se stýská,
jako z jara listí stromu, Režná nitko vrať se domů. Děkuju, jestli je to tak, jak povídáš, Bažiňáku. Ale Ondro... A na to, co jsem do téhle chvíle ušil, kouzlo neplatí? To víš, abychom ti rejdovali kolem chalupy, kdy se ti zamane. Pojď, Rosičko, pojď, pojď. Rosičko, počkej, Bažiňáku. A jsou pryč. On mi jistě nepřeje, abych na Rosičku pěkně promluvil. A co, radši se dám do práce. Nastříhnu plátínko, navléknu nitku, košilku ušiju, kvítkem ji vyšiju. Snad se některé panence zalíbí, snad se v ní Rosička zahlídne. Až najdu ženičku, veselou pěničku, bude mít sukničku vyšívanou. Ach, Ondrovi starosti na mou hlavu. Copak jeho svatba je daleko, ale Radčina? No, jak je daleko, svatba se ještě neví, ale ženiši už jsou tu. Ženiši jsou tady, princezno Radko. Ženiši? Šašku, co si počnu? Rozhodnete se, kterého z nich si vezmete za muže, který usedne na váš trůn. Ano, myslíš, že to nepopletu? Snad, abyste se nejdřív vyptala, co jsou zač, princezno. Nejjasnější, princezno. Uchazeči o vaši ruku čekají, aby vám směli odevzdat své dary. A kolik jich je? 3. Princ Evelyn, princ Huhla a princ Marian. Víc ne? Ale vlastně 3 je víc než 2 a o tolik víc než 1, že? A co jsou zač? Princ Huhla. Království Huhlinské, podnebí severské, úroda prostřední, je spíše bambulatý. Jeho vznešenost se s prominutím ládu je jako podomek. Oni tam všichni huhlají jasnosti. Ten ať jde domů. Žádná škoda. Jistě žádná škoda. Za to princ Evelyn. Tedy šarm prince Evelina je vyhlášen. Zlato u nich nabírají lopatou. A ten dar, který přinesl, šperkovnice, safíry vykládaná... Neměl princ Evelyn pletky s princeznou Dagmar Dvořanou? Ach, tomu přece. A s komornou Miluší? Ale takové maličkosti. Princ Evelyn, ať jde taky domů. Žádná škoda. Jaká škoda, princezno, jaká škoda? No což? A ten poslední... Princ Marian je z království malého, v celku utěšeného, z části to mají v kopcích, něco v rovině, nemají málo ani moc. A jak vypadá princ Marian? No, jako kytka, jako džbánek, malovaný, není žádná třasořitka, chlapík bez bázně a hany. Dvořane, zavolej ho. Totiž jasnosti mají spíš málo než moc. Ale to je jedno, co jsme zvedli daně, máme dost. Nechť vstoupí princ Marian. Buď zdráva, princezno Radko. Podívej, jaký je to fešák, toho chci, řekni mu to. Máte štěstí, princi Mariane. Princezna ve vás nalezla zalíbení a dovoluje vám, abyste požádal o její ruku. Jste krásná, princezno Radko. Vaše krása by málem oči zaslepila. Taky se mu líbím, vidíš? Ale cesta k vám vede královstvím, kde obilí se sype nepožnuto, protože ženci odešli do královské gardy. A kosy jsme překovali na šavle. Děti mě prosili o almužnu. Dárek pro vás jsem dal ženě, která neměla, zač by koupila chléb. Co jsi jí dal? Můj kůň zůstal ve dvoře, odkud všechny koně odvedli. Nemoudře vládnete, krásná princezno. Nebyla byste dobrou královnou mé zemi. Klaním se. Odešel ten drzoun a nezdvořák,
To nic nemá nic. Neuvěřitelné. Říkal jsem, že prince Evelín... Prince Evelín a sestry za klobouk. To všechno si dvoře nezavinil ty. Potřebovala jsem nové diamanty. Moc vám sluší jasnosti. Však on se vrátí a bude prosit. Chci, aby se vrátil. Líbí se mi. Nemůžete mít všecko, co se vám líbí, princezno Radko. Já ano, Šašku. Jsem princezna. A krásná. Krásná? Jsem mocnější a bohatější než Marian. I to je pravda. Musí mě mít rád. To nemusí. Pobav mě a hned. Musí být jako kytka, jako čbánek malovaný. Určitě ne třasořitka, chlapík bez bázně a hany. Tu ne jinou. Která panenka třebas nesměla, která panenka by si myslela, že zůstane stát sama v koutě stát. Ty zlomyslníku! Ať pradlenka, anebo hraběnka, Marion, či jenom Madlenka, každá se chce vdát. Aspoň jednou vdát. Netrvalo dlouze ani krátce. Princ Marián došel na pomezí Radčina a svého království. Nechtěl se domů vrátit dočista jako vandrovní, a tak zaklepal na dveře stavení staříka hamerníka, zda by mu dali kousek jídla, trochu pití, čbánek vody na umytí. Dostal všechno, co se sluší podat pocestnému, aby mohl jít dál svou cestou. Zaplatil dobrou zvonivou mincí, kterou tu ještě nikdy na vlastní oči neviděli. Ale to nemuselo být, mládenče. I za dobré slovo bychom ti dali chleba. Ale když jinak nedáš, schovám tvůj peníz naší Aničce. Až vyroste, bude mít věno. A poseď ještě, patří se to před dlouhou cestou. Děkuju, dědečku, rád. A cože ty, takový fešák, nejsi v princeznině vojsku? Já nejsem zdejší. Na naší princeznu přišlo vdávadlo. A od té doby, co jí to chytlo, jsme neměli ani jednu veselku. Všichni mládenci odešli do gardy, děvčata nám doma pláčou. No řekni, je v tom spravedlnost, že jedna se chce vdávat, ostatní sedí? To tedy není. Prý už na zámku nějací ženiši byli. Všechny poslala domů a ten poslední poslal k voději. Je to tak? Na každém šprochu pravdy to... trochu. Napij se ještě, mládenče. Tak děkuju. Dobře udělal ten princ, že si princeznu Radku neodvedl. Ale tak moc dobře zase neudělal. A proč pak ne? Kdyby si ji ten princ vzal a přivedl k rozumu, bylo by dobře všude. U nich i u nás. A kdyby si ji ten princ vzal a nepřivedl k rozumu, co potom? Jo, to je svízel. Ona princezna nebývala zlá, ale co podědila trůn, zpyšnila. Snad kdyby dostala za vyučenou. Před veselkou. Co pak si to broukáš? No, to mi jen v žaludku krouklo. V troubě zbyly ještě placky, přinesu ti. Ne, dědo, už mám dost. Spíš je hlusnití, kdybyste mi půjčil trochu si. Potřebuju vyspravit kacabajku, kde si jsem zavadil o trn. Ne, že bych nevěřil tvé dovednosti, ale kousek nad námi v chaloupce ve Strání bydlí krejčí Ondra. Ten ti kacabajku vyspraví a ještě ti na to místo vyšije růžičku. Tak se tu mějte hezky, dědečku, a děkuju za pohoštění i za moudré slovo a radu. Princ Marián zašel pod Ondrovu střechu a než se nadál, jeho kacabajka byla zašitá. A opravdu... Tam, co bývalo trhnutí, vykvetl teď kvítek jako živý. No, Ondro, tobě ta nitka v ruce hraje jako očarovaná. A co když je? Víš co, vyzkoušíme ji. Vidí tamhle na louku? A proč? Snad uvidíme, snad ne. A ani za sebou nezavírej, ať naspátek neprojdeš zavřenými dveřmi. Kudyže neprojdu? Jen běž, běž. A kdyby mi to kouzlo náhodou nevyšlo, tak se nezlob. Já s ním ještě nezacházel. Tak a teď bažiňáku uvidíme, zač
Stojí strašidlácké slovo. Koulej se, špuličko, stačí jen maličko. Vzdálená anebo blízká, bílá nitko mě se stýská, jako z jara listí stromu, režná nitko, vrať se domů. Jejda! Tedy, Ondro, ta kacabajka mě zvedla jako ptačí křídla. Ondro, víš co? Uší mi jednu takovou divotvornou věcičku pro mou nevěstu, princeznu Radku. Ale snad nejsi nakonec princ Marian, co se jeho země tady v horách naší dotýká. No, uhodl si. Jsem Marian. A Radku bych měl za ženu moc rád. A tak si myslím, snad ta její pícha praskne jako skořápka, jen co se oříšek daleko od zámku zakutálí. Princezno Radko, jakýsi stařík přinesl od prince Mariana dar. Dar? Princ Marian mě má rád. Přece přišel. Kde je ten stařík? Zmizel. Ztratil se. Vrtáku, tak aspoň ten dárek ukaž. Košilka. Bílými kvítky vyšívaná košilka a sukně k tomu a zástěra. Šatů mám a krásnější. Princ Evelín by jako dárek jistě vybral nějakou drahocenost z nepřeberných pokladů svého otce. Tohle vypadá jako kroj selského děvčete. Ale takovéhle šaty ještě nemám. Běž pryč, vyzkouším si je. Sotva Radka navlékla košilku, přehodila sukni a zavázala zástěrku. Ondra v daleké chaloupce postavil špulku na dlaň, malunko jí zakutálil sem a tam, pomyslel na princeznu a pověděl čarovné zaříkání. Princeznu Radku jakoby vzal vítr. Než se kdo nadál, byla ze zámku pryč. Pomoc! Schovej se, princi, už ji to nese. Pomoc! Dobré odpoledne, panenko. Máš nějaké přání? Já u tebe nejsem žádná panenka. Jsem tvá princezna Radka. Na kolena ty. Ale. Od kdy pak chodí princezna Radka mezi lidi? Co já vím, sedí doma na trůně a nechá si nosit dary. Perly hází oknem napravo, diamanty nalevo. Ty. Pod oknem stojí lokajové, sbírají a ukládají ty poklady do truhly. Ty lháři. A nápadníky vyhazuje dveřmi. Nebudu tady ani chvilinku. Ne, omalenče. Utekla. Neutekla. Myslíš, že jsme udělali dobře? Podívej, jak řádí. Jestli je v princezně zrníčko dobré, u nás najde dobrou půdu. A nebuď netrpělivý, ani klas nevzejde ze dne na den. Tobě se to řekne. Ale já nemyslím než na ní. Teď už běž. A až se ti bude moc stýskat, vrať se. Ale ne, aby to bylo pozítří. Bažiny. Větve po mně sahají jako živé. Pomoc, strašidla, puste mě. Ale, princezničko, velbíře nám sem posílat, to jo. Na kus řeči se zastavit, to ne. Puste mě, strašáci, nebo se leknu. To šel jednou tudy jeden a taky verboval. A pak se válčilo 30 let. Je, tam zase letí. Kam bys letěla? Do krejčovské chalupy. Nítka za nítkou. Jo, a zase tady. Jen se posaď, panenko, jako doma. Říkej mi pořád, panenko. Povídám, že jsem princezna.
Kdybys, panenko, byla princezna, zeptal bych se tě, proč jsi pro mě posílala? Já pro tebe. Verbíř se tu stavoval. Do vojska mě chtěl. Ale jen, abys šil vojenské šaty. Jo. Ušiju venskou košili, přiletí kulička, celou jí potrhá. Taková práce není k potřebě ani k radosti. Ale... Než zoráš pole, zasiješ len, než vypleješ a potom ho natrháš, než len vydrhneš a vymáčíš, prostřeš a usušíš, než ho vyvalchuješ a než spředeš. Já... Než vysoukáš niť a utkáš plátno, vybílíš je a na košile nastříháš. To dá tolik starání, než je košile. A co pak jsi smyslela? Že rostou hotové na poli? Ne, jenže gardu si měl obléct do parády, aby každý koukal. V královském městě jí je, 7 řadami kolem zámku stojí a na nádvoří jablko nepropadne. A nevyvdaná děvčata pláčou. Obilí se sype do sýpek nepožnuto, protože ženci stojí pod zámeckými okny. Mluví jako princ Marian. To ta královská holka neví, že víc než naleštěné kopule a garda samé zlaté šňůry jí ke cti slouží chleba a spokojenost v každé vesnici? To říkáš mě? Kdo si, že si dovoluješ posuzovat vladaření své princezny? Krejčí Ondra, vzácná paní. Radši mi řekni, jak se odtud dostanu. Snad jak jsi přišla, pěšky. Ani za nic. Cesta vede přes strašidlový les a druhá do království prince Mariana. A tam já takhle nemůžu. Já tě od nás nevyháním. I na chleba si tady můžeš vydělat. Tam dole ve stavení žije stařík. Vnučku má ještě malou, sami na všechnu práci nestačí. Tě by, pane, uvítali, hospodyňku. Umíš šít? Ne. Tak někdy zaběhni, naučím tě. Na košile stříhat, záplaty přišívat. Záplaty? Co je to? Ty vážně mluvíš jako princezna. Tak pojď, děda s Aničkou budou rádi. To je, pane, pozdvižení. V hlavním městě se o jiném nemluví, než vrátí se princezna Radka či ne. Vojáci už nepřešlapují pod zámeckými okny, rozjeli se hledat ztracenou princeznu. A náš dvořan? Jen samé vzdechy, samé och, ach, hm, a hm. Vládne to pár týdnů, ale ty rozmary jsou na mou duši k nevytržení. S nejlepším ženichem zamete a od Nicky vezme obyčejnou sukni. Jaká pak Nicka, dvořané? Princ Marián ji poslal dár. A teď uteče a ani nenechá rozkazy, co dál. Žádné zprávy, vojáku? Ještě žádné, jasnosti. No pátrejte ještě. Rozkaz, jasnosti. Ne, že bychom neměli vlastní hlavu. Ne, že bychom neuměli sedět na brokátové židli. Kdo princeznu přivede, dostane, něco mu dáme. Podle vzdálenosti od zámku, výdajů a tak dále. Rozkaz jasnosti. Ať v tom byl strašidlový les, který stál vojákům v cestě, či jiné čertovo kopítko, princeznu nikdo nenašel. Jakmile se v gardě rozkřiklo, že je dočista ztracená, každého z vojáků, co jí hledali, donesli nohy tam, kam doopravdy patřil, domů. A tak se přece jen stalo, že úrodu nesklidil vítr, zrno se nastěhovalo do sýpek a v chalupách se zabydlelo štěstí. A princezna? Ta zůstala u dědy Hamerníka. Aničce zaplétala copy, naučila se zpívat její písničky. Poznala, jak voní chlebíček vytažený z pece a těší první ušitá košile. Poslední kvítek na košili vyšívám. Komu pak ji asi dám? Děvčata ve vsi šijí košile pro milého. A ten, na koho si myslím já, ani neví, kde mě hledat. Buďte tu zdraví, ve spolek. Princ Maria. Vítej, příteli.
A co ty, panenko, že ukrýváš tvář? Hosta nevítáš? Já už musím jít. Kdo pak jsi? No, ukaž se mi, neklop hlavu. Co pak šiješ pěkného? Košily. Aha, takové nevěsty u nás dávají svým ženichům. Komu pak ji dáš? Nepovíš? Radši povídej, kde jsi byl celý ten čas. Po zámcích a hradech chodím, po dívkách se dívám. Ale ani jednu, aby byla krásná, moudrá a dobrá, jsem nenašel. V pyšných zámcích pyšná krása. Tak, tak. Po špatných cestičkách chodíš. Máš pravdu. Dočista jsem na nich košily potrhal a k ničemu to nebylo. Neušiješ mi novou? Kdyby se vám ta moje zdála dost dobrá. Pravda je obyčejná, vrežnou nitkou vyšívaná. Krásnější košily jsem ještě neviděl. A lepší nevěstu bys kraj světa nenašel, Mariane. Radko. Jsi. Mariane. Teprve teď se princezna Radka dozvěděla, jaké kouzlo jí sem doneslo a kdo je na ní nastrojil. A věřte nebo ne, ani zamák se na prince a Ondru nehněvala. Její hloupost odnesla voda a Marian si z chalupy v horách vedl nevěstu moudrou a laskavou. Byli by rádi, aby s nimi do královského města odešli i děda Hamerník s Aničkou, ale tiže prý ani za nic. A Ondra? Ten by se teprve nehnul. Kdo pak by kosil cestu k chaloupce? Lidem ze vsi šil kacabajky. A hlavně těšil se na letošní první výlí písničku. Jsem luční víl, rosička bílá, když tančím lučinou, květy se rozvinou. Rosička, rosička přišla a u potoka rozkvetly první blatouchy. Ráno skáču po lučině, volám chytro přijít k nám, než se slunce rozouspije, kytkám oči otvírám. Rosičko, vángu bílý, a teď už tě nepustím, už tady nechci být sám. Ondříčku. Přivolal bych si tě dávno, kdybys na sobě měla jedinou nitku z mé červené špulky. Kde pak jsi byla přes podzim a zimu? S posledním kvítkem usínám. Nohy mi tuhnou a oči se mi klíží. Spím jako břízky a vřes. I ty, moje chudinko. Ještě teď máš po zimě dlaně celé chladné. Pojď ke mně do chaloupky. Teplem je zadýchaná a věř mi, Rosičko, celou zimu se těšila na tvůj lehký krok. Já to věděl. Za chvilku nám v lese nezbude ani jedna víla. Našel jsem ženičku, veselou pěničku, šiju jí sukničku vyšívanou. La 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 la. A že se ti dva v chaloupce ke stráni přitulené měli moc rádi, na příští zimu kolíbali. A to ani víla nemůže od podzimku spát. To uplakánek žádné mamince nedá. A čarovná ryžná nitka? Kde pak té je konec? Kdo ví, v které košilce či šátku je její poslední kousínek zašitý? A vždyť taky. Nač by teď komu bylo čarování? Jen Ondrův synek, když si koulí prázdnou špulkou, loudívá v podvečer pohádku, ale
to bychom vyprávěli zase od začátku.